Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's playe za Skaveny. Pojďme se pomodlit k rohaté kryse. Juatek je opět v obležení, nebo spíš stále v obležení, blíží se další armáda chaosu. Tady Sotekové jeskyně, kdy jsme přišli v minulém díle, odklikneme kolo, uvidíme, co nás čeká nyní. Nevidím to úplně. Dělej. Tak, dobrá. Není to moc růžové, tahle situace naše tady. Armáda otroků se blíží na pomoc. Snad se tam dostane včas. Respektive snad Garer porazí včas tady ten chaos a bude se moc vydat na pomoc Kvíkovi. Nechtěli bychom přijít o Kvíka a hlavně o Juatek, už jsme do něj investovali tolik peněz. Sakra. Nájezd, jasně. Myslíš, že mi utečeš, ty šmejde jeden, šmejcká? Tohle je docela blbé, to vám povím, pánové a dámy, nebo dámy a pánové spíše. Zdali pak jste zde nějaké dámy? Hele, myslíte, že když půjdu sem, že to pak s podzemní chodbou stihnu sem? Asi jo, že jo? A nebo to můžeme hodit... No, my jsme v pochodovém, sakra už. Takže sem. Cupitej. Morfifik, to je... rodiče asi koktali. Bude se jmenovat Morfifik. OK. Garere. Budeme zabít tohle Olufa Hilmarsona automaticky. Asi nic jiného nám stejně nezbyde, já se obávám o tuhle bouřnou havěť. Ale mně se to nechce bojovat. Je to příliš jasné, tak asi přijdeme, typuju, že přijdeme o havěť. Nepřišli jsme. Víte, co je zajímavý? Že mně přijde, že v téhle kampani, v té jakoby klasický, protože tohle není Mortal Empires, že zde ty automatické bitvy fungují jakoby částečně líp. Jakoby samozřejmě v rámci možností, že jo, nepočítám námořní bitvy, ale... I když, jako si budeme povídat, tohle je slabota, jo, ale jsou to jezdci zase na druhou stranu. Kdybychom to hráli a využili, bylo to využito plně, tak to je jízda střelecká, tam může být furt, tam může být, může mít nastavený distanční režim, ostřelovat a udělali by daleko větší ztráty, než takhle udělali. Takže si nemyslím, že to bylo úplně... No, já si nestěžuju, hele, já si nestěžuju. Okej, kořistník, uce smečky. Měli bychom Garera, trošku je to šedý věštec, sakra, tak bychom měli taky krapet podpořit. On má 4 noční běžce, ale. A tohle z toho už přidá zkrácení doby nabíjení pro noční běžce. A má katapult. Ty má 2 lidožrouty a jinak lanový krysy. OK. Škoda, že tady není přehled těch jednotek. Bych docela rád uvítal, abych viděl, co má, abych furt musel přepínat. Protože s tou svou krátkou pamětí si to nejsem nikdy schopen zapamatovat, co kdo má. Přemýšlím buď to podpořit jeho, anebo zase armádu. Klonové krysy. Podpoříme šedého věštce. Tak, a vydáme se asi na pomoc. Pochodovým. Přemýšlím, že sem, a to bychom měli dát podzemní. Tak, dobrý. Tady už snad nebezpečí nehrozí, ty armády jsme porazili. Chodí jenom jedny armády, nechodí jich víc. No, a prosím pěkně, teďka co? Hele, co má Quick za jednotky? Katapulty...
Já na něj zautočím teďka, to je jasný, my musíme. Než se připojí tahle armáda, tak musíme zautočit. A on nás bude obléhat a z obránců pak zbyde nic, že jo? Takže musíme do útoku. Noční běžce nemusíme, tady jsou jenom tankolovy vrazy, ty zbytky pojmenovaných jednotek. Twitchoviny na žranci kamenožrouti a požírači chaotitu. Katapulty máme nějaký a pak máme koulometače a flusance. Což je tohle. To je střelivo jenom, to já bych potřeboval spíš tu druhou úroveň, to zkrácení nabíjení. A to mi úplně příliš nepomůže. Inženýrské. Tohle by bylo fajn. Za mnou plus 16 velení, ale to je sesílací, to se mi úplně nějak neto. Veřejný pořádek a to nechci teďka. Ještě řím lidem trpaslíkům, proti ani jednomu nebojujeme, rychlá akce, je tady něco lepšího, ještě do budoucna, síla zbraní, že bychom dali fakt tohle, potřebujeme podpořit velení. Ne, zkrátíme dobu nabíjení katapultu, ale katapulty mají, vždycky mají katapulty největší, když mohli jsme bonus za čelní útok pro krysí zlobry, kolik jich má? 3? Jde to ještě? Teď už to nejde. Jakmile vyskočíte a jdete zpátky, tak už to nejde. Škoda, že to není v rámci jako kola nebo nějaký akce jako útoku nebo pohybu nebo něčeho. Jdete vyskočení z té obrazovky. Nevadí, ale pro katapulty je to úplně ideální, protože rychlost nabíjení je zásadní. A katapulty dělají upřímně daleko větší masakry v nepřátelských řadách než krysí zlobři. Protože zvlášť proti elfům krysí zlobři dostanou trošku na zadek kolikopínníkům. No. Jo, tady jsem chtěl udělat teda jednu věc ještě. A to, koupit tohle, protože nevypadá, že by tam šel, jde furt na nás. A ještě jedna věc, abych na to zase nezapomněl. Super. Jo, a Kvíkovi asi možná dáme a Koumákovi, hele, můžeme sem, dobře. Kvíkovi, Koumákovi dáme... A víte co? Víte, co jim dáme? Probereme se těma věcma. A on má nejlepší, tady není, co by mohl mít lepší, možná tohle. Ne, to má nejlepší, nedělal jsem já to minule, sakra? To možný. Co je tady? Rychlost pohybu po kampani, šance na spozorování nepřátelský armád, umožňuje travické útoky, rychlost doplňování ztrát, velení. Elfí otrok, to se bude hodit proti elfům. Síla zbraně, prostěž, nemáme ještě dalšího otroka. Bonus čelním útoku, super, a to je přiřazená jednotka. Co bychom, velení, přiřazená jednotka, nemáme něco lepšího. Síla zbraně, přiřazená jednotka, velení, síla zbraně. Při boji proti ještěřím lidem, ještěří oběť. Velení při boji proti lidem, ne. A to my to stejně nedostaneme, tohle kolo. Co blbnu, to trvá kolo, než to dostanu. To můžeme udělat tady, hele. Můžeme udělat tady u nich. Yep. Obrana při boji zblízka, Garer ale nepůjde nikdy na boji zblízka, to je šedý věštec, ten velí správně hezky v zadních řadách, nechává bojovat otroky. Ochranné kouzlo, fyzická odolnost, bychom mu mohli dát. Možná magické útoky. Ale on má magické útoky. Není tady něco, co by mu třeba posílilo magické útoky nebo něco? Průrazné zbraní, bonus silním útoku, umožňuje magické útoky. Hele, dáme ti tohle. To je takový nejlepší asi, co máme. Odolnost vůči magii, proč ne? Skavenský odvar, co to je? Útok zblízka, zraní... Ne, to je zbytečný. Velitelská koruna, to je taky asi zbytečný. Způsobuje strach a hrůzu. Nákrční proti opeřencům, elektvar síly, hele, způsobuje strach a hrůzu, hůl propůjčení,
Minus 15 dobíjecí schopnosti. Ale on žádný ani nemá, ne? Snad dobíjecí schopnosti. Nevadí, dáme mu. Všechno mu dáme. Tak, dáme ti tuhle jednotku. Ještěří lidi asi nepotřebujeme. Proti trpaslíkům taky ne. Tohle by bylo dobrý. Tohle určitě ne. Tohle taky ne. Rychlost pohybu. To se hodí. Další písař poslal. A tohle. Tak, dobrý. To ti dáme. Výborně. Bychom měli. Tohle je jako ve škole, když se snažíte oddálit co nejvíc to učení, tak děláte všechno možné, abyste se nemuseli učit. Já se snažím co nejvíc oddálit tu bitvu, protože se mi nechce bojovat. Já tady nepotřebuju už tohle z toho, že ne, protože růst máme. Jo, nevíte náhodou něco, tohle mi není úplně jasný. Jestli, když je tady generované příjmy 80 a tady generované příjmy 80, to je jako furt jenom 80, anebo to je 80, 160, jo, jakože se to sčítá. Podle mě to je furt 80, jenom se to nemění, že to zůstává na 80. Tak to chápu teda, jestli to chápu dobře. Protože když se to mění, no, to jsem si sám v podstatě odpověděl teďka na otázku, když se to mění, kdyby to bylo 160, tak se to samý děje s růstem, že jo. Růst je 20, 30, 40 a tady je furt 80, 80, 80. Dobrý, nic. A jen tak přemýšlím, no nic, jdeme bojovat, ach jo, mi se nechce. uložíme to ještě. Uložit. Ach jo. Tak jo, ne, odchod do Windows, ne. Ach jo. A bude to docela automatický. Čo, já se bojím. No, bojím se, víte čeho? Že ty bitvy tady jsou tak blbý a to nabízení týhle. A my máme přepadení vlastně, no tak hele, my to uděláme automaticky. Protože automaticky si myslím, že v tomhle případě to bude daleko lepší než ručně. Tohle. V případě ručně hraný bitvy je proti Skavenům absolutní masakr. Plus ta jízda. Hele, zkusíme to, uvidíme. Já to uložím ještě tady, pak se vrátíme rovnou automaticky. Hele, vidíte to? Vidíte to, jak ta hra toto vyhodnotí? Protože my jsme měli přepadení, tak to tam musí být jako strašný modifikátor v rámci toho automatického řešení, jo, v těch propočtech. Protože jako tohle, těch pět, koukněte, 1, 2, 3, 1, než ty jednotky, protože to rozestavení při přepadu je daleko širší, než to bývalo třeba v DLCčku za bestie. Oni to změnili trochu. Tak než my bychom se přiblížili k tomu, tak oni by vypálili. A jenom tohle by udělalo těhle z těch pět, každý by měl za 30 minimálně zabitých od nás. A nepočítám tu jízdu, ta se vždycky okamžitě sformuje a vyjede na steč. To znamená, tenhle propočet, ať už mi hraje do ruky teda jakkoliv dobře, tak je prostě naprostá blbost, protože mělo to dopadnout daleko hůř pro mě. Ale já si nesvěžu. jenom opět poukazuju na to nějaký podivný tady kalkulování těch automatických bitev, no. Je to takový... ohavnost. 13,5. Kupujem. Počkej, tohle je taky dobrý, ne? Příjmy ze všech budov v této oblasti. Kupujem. Thor Surpindar. My bychom měli asi koupit i tohle, to už budeme na 7,5. To teďka necháme bejt. Juateku teďka bohužel nic stavět nebudeme. Takže si počkáme na tohle parchanta. Tak to dopadlo docela dobře. Já jsem se právě bál těch elfů, protože s elfama ty automatické řešení byly vždycky záludný. Ale hrozně záludný. Teď si to pamatujete sami, že jo, jak jsme bojovali. Tady s Thor Elasorem. Nevím. No budíš.
Je to dobře, že to tak dopadlo, ale... asi úplně nemělo. Fakt tam musí hrát obrovskou roli ten modifikátor. To přepadení, který musí výrazně modifikovat výsledek té bitvy. Kdyby se nám nepovedlo přepadení, museli bychom určitě mít větší ztráty. Tak, on dělá nájezd. A já jsem si vždycky říkal, když jsem hrál Warhammer 1 i 2, nevím, jak to funguje v těch předchozích Total War hrách, ale vždycky se mě fascinovalo, proč, když ten nepřítel dělá nájezd na mě. Mě to odečítá, sakra, ale proč jsem... Mně to tady píše, minus 941, ale... Já jsem byl minulý kolo plus 700. Teď jsem o nějakých 400, kolik, 17 minusů. Ale přitom nájezdy dělá, jo, on vlastně už dělal za 500 něco. On už dělal za 500 něco ten nájezd. Dobrý, nic, zase řeším blbosti. Yes. No, my se přesuneme... No počkej, my se přesuneme pod země, ale pod země... Já teďka nevím úplně, jestli ona má to. Může mít posily. Může ona mít posily, ta armáda, když je v podzemní chodbě. Může ne, proč by nemohla? Nepíšou to tady. Ale mám kej pocit, že v nějaký bitvě se mi to stalo. No nic, jdeme tam. Tak, zautočíme, protože on se nepřiblíží na dosah města, není tak blbej jako elf. Asi, pravděpodobně, takže budeme takhle v dosahu. No a otroky použijeme... Otroky použijeme na znovu obsazení stotekových jeskyní. Tam ten je zadaný automaticky, tak uvidíme, co se stane tady. Já jsem s ním měl pohnout, mě to bude zase přesouvat takhle na něho. To je vzpoura tohle? To je frakce. Protože já vždycky myslím, že to je nějaká, že jsou to nějaký rebelové. Jojo, teď by se mi docela líbilo konfederace s klanem Morová rána, ale oni jsou docela silní, takže asi nebudou chtít ještě. Uvidíme co... Hele, chaosáci, na nás to přesunulo. On má docela zajímavou armádu. Není slabá. A bitva... Není bitva, o to fakt se stalo. Aha, on to obléhá. Tak dobře, tak beru zpět, je blbej. Je blbej stejně jak tamten. Močálové městečko. Co jsem to měl za ten ztracený náklad? Příjmy ze všech budov, růst, všechny provincie. To je krásný, prostě tyhle... Tyhle poklady jsou fajn, mají jenom jeden zásadní nedostatek a to, že umělá inteligence na normální obtížnost na ně absolutně nehraje, což je trošku asi škoda. Ty Skaveni mají strašně malý příjmy ze všech tělen z těch speciálních budov. Důl nad drahokami by měl snad víc generovat než 160. Přitom zrovna Skaveni, kteří mají spousty otroků. Co mám v Juateku? Já mám tu obludu tam. Já se ani nemůžu podívat, co tam všechno mám. Musíme podívat takhle. Máme tuhle obludu a máme tuhle obludu. A mám všechny tyhle tři obludy. OK. Přemýšlím, co postavíme ve Zlatlanu. Ve Zlatlanu pravděpodobně postavíme tohle. OK. Dobře. Dobře, bobře.
A pak postavíme asi dvě z... Tohle je velká provincie, tohle by se tady hodilo docela. Co to dává na maximum ještě? Technologii. Je tady nějaká speciální surovina? Těží se tady dřevo? Nic? Chaotit. OK, no tak to zase tak asi nebude horký. Ale tady nemáme noční běžce na verbování, tak by bylo fajn to mít v téhle provincii aspoň. Dobře. Takhle... ty seš tady... Hele, ty bys mohl asi pozbírat ty poklady tady. Když už nic teďka. 6700. Pojď to pozbírat, prosím tě. Tak. Ty to pojď založit. Budeme lovit poklad. Budeme prvé lovit poklad? A jo, proč ne? Je sranda, to mě baví. Morfifik. Při prohledávání hospodářských stavení za rozvalinami luxusní rezidence. No to by mě zajímalo, jak vypadá taková luxusní rezidence z Cavenu. To by taková jako luxusní nora. Líp asi vykopaná, nebo vyhrabaná spíš. Nevím. Nacházíš stodolu, ve které se ukrývá početná skupina přeživších. Tiše se tam plíží a slyšíš, jak hovoří o spouře, o tom, jak nenávidí tvůj režim. Ha! Spoura! Uvězni je uvnitř skladiště a spal jej. To je docela drsný. Nabídni jim obchod. Žádej, ať se vzdají. Já vzbouřencům a revolucionářům budu nabízet obchod. Odejdi, to je taky blbý. Žádej, ať se vzdají. Tyhle dvě jsme skejvení. Zbouřenecká cházka plus 3. Veřejný pořádek, to je krásný. Dobře. Tak jo, tak jdeme na něj. No. Tady přepneme do normálního. Zautočíme. Je to teda takový antiklimax, takový jakoby, takový vyvrcholení, jsem čekal, že bude větší. Je zajímavý, že to upřednostňuje posily před posádkou sídla. Jo, že kdybychom šli do boje, tak dostaneme Kvíka, Garera a asi 2-3 regimenty od, z posádky sídla. Je zajímavý, že vzhledem k tomu, že posádka sídla je právě jakoby silnější, že to nepreferuje jí, což je to přesně, co mě na tom štve. Že... já si tady nemůžu... Jo, že máte nějaký limit, počet regimentů, který můžete vzít do bitvy a já si nemůžu tady naklikat jako... Jo, chci tyhle. Tyhle. A nechci brát... Garerovi tady... Klanový krysy. Chci tam místo toho... Palečnou havěť? OK. No jo, nic, už končím, hele. Já chápu, že si v tomhle díle extra stěžuju, ale hold. Jako, děláte jako byste na mě koukali poprvý. Děláte jako byste to nikdy nezažili u mě. To je pro boha to, co dělám furt, ne? Jenom si stěžuju. Tady něco rozbíjí, tamhle něco nefunguje. Jdeme na něj, Kvíku. Jdeme na toho šmejda. Tak. Výborně. To ani nemusíme. No. Toho jednoho Skaven. Počkej, kdo zemřel? Jaký Skaven? Krysí fusanci přišli o jednoho Skavena. Tak to mi vysvětlete, proč zrovna krysí flusanci přišli o jedno. Jako pochopil bych to u klanových krys, pochopil bych to u havěti, pochopil bych to u, já nevím, tady mihotavých běžců. Ale zrovna krysí flusanci. Tohle nepotřebujeme, protože máme maximum. To je na 5 kol, to riskovat nebudu. Doplníme jednoho Skavena a bude. Dobře, tak nám zbývají ještě 4 kola z rituálu. Víte, co bude teďka následovat?
následovat teďka bude asi jedna zásadní věc. A to, že já budu muset přehodit armády. Jak to uděláme, sakra? Já potřebuju, protože my půjdeme hnedka na další rituál, že jo? Asi pravděpodobně. Jestli to teda chceme hrát na rituály, je to je ve výsledku teda jako trochu jedno. Nemusím to hrát na rituály. Jo, koumák má ještě, no vidíš to, koumáků. Hele, normálně já ti dám asi, sebe udělám trochu taky agenta. Jo, oni mají všichni. Ještě někdo? Ty, ještě kvík? Tohle je prosím pěkně krásné. Klanové krysy, otroky a bouřnou havěť úroveň 7 a vyšší. Bouřná havěť 7. Klanové krysy 8. No tak ty rušit evidentně nebudeme. A co tam bylo ještě? Klanové krysy, otroky, ty nemáme. Dobře. Máme tohle. Tak, OK. Já přemýšlím teďka, jak tu armádu tady trošku jinak jako vyřešit. Verbovat dalšího hrdinu. No jednoduše, pošleme tam tohohle joudu. Až to zabere. Spojíme ty zbytky, co tady budou, nebo ty otroky vyházíme. Část z tohohle mu dáme. A tady budeme verbovat nové jednotky. OK. A obřady, můžeme něco? Jenom tyhle ty joudy, dobře. Kdyby se mi docela hodilo verbování, náklady na verbování, tohle by se mi hodilo. Kolik to stojí? 3000, proč to nemůžu? Až za 9 kol, sakra. Nemám já teďka náhodou levnější verbování. Od někoho. Náklady na udržování, 4 kola. Nemám úplně. A rituál hlodání. Za ně všim. Rituál hlodání, super. Hele. Pojď obchodovat. Konečně. To se dělá obchodovat se Skavenama. Hele, my se tyjo kamarádíme s těma, s tím. Jo, jasně, Malekite, jo. No. Jo, dobře, obrané spojenectví s Malekitem. To by byla sranda. Dobře. To by teprve byla sranda, kdyby chtěli konfederaci. Nebudu teďka asi nic kupovat, protože... Počkej, jak jsem na tom tady s pokladama? Budu potřebovat prachy totiž. Kde my jsme? My jsme tady až. 3 kola na 10 000. Tady je pak něco, tady je pak něco. Je to 10. Není něco blíž? Ne, nic není blíž. OK. Co je tohle? To je město, dobře. No dobrá. Ještě to odklikneme. Ještě zahrajeme jedno kolo. Přesuneme tam, teda zabereme zase Sotekovy jeskyně. Přesuneme tam Morfifika. Otroky popravíme, vyházíme a předáme mu Garerovu armádu s tím, že Garer dostane lepší jednotky.
Možná by mohl dostat něco přímo od samotného Kvíka, který by taky mohl... Co jsme to dostali? Náklady na stavbu. Příjmy ze všech budov. To není špatný. Budeme mít příjmy hezký. Tady jsou tak ještě nějaký poklady. Nejsou, tady jsou poklady. Nevadí, nevadí, nevadí. To znamená, ty sem 1500. Jo, vidíte, toto jídlo můžeme obětovat. Jo, usadíme se na druhou úroveň. Tak, provincie je naše, výborně. Tím pádem jedna Xotekovy jeskyně. Ano. Ano. Ano? Ne. Co jsem tady sakra portem měl? Asi to bude chtít ochranu, ale... To je zbytečný, ty armády to stejně přejedou. Zvlášť teďka ty velký, že jo, to přejedou. Se mi zdá. Já spíš potřebuju chránit ty velký sídla, než tyhle malý. Tohle jsem tady měl asi pravděpodobně. Protože to nemám v téhle provinci. Dobře, dobře, dobře. Tak. Tebe asi necháme. No, oni se můžou doplňovat, to je jedno, ať se doplňujou, stejně vyházíme. Naverbujem novýho joudu, protože tohle bude trvat zbytečně dlouho. Ne. Šedýho věžce nechci, má i blbou. Loyalitu. Tenhle má dobrou, si prislik. Chodec, ne, mistr zbraní. Tenhle, ten se mi líbí. Skalpous smrtonož. Ten má lepší, ale... Ten má lepší vlastnost. Smrtonoše naverbujeme. Tak, výborně. Tobě teda přesuneme armády. Ty mu to pak zavezeš. Takže ti přesuneme... To jsou osmičkový, že jo? Takže ti přesuneme tyhle trojkový... A určitě tyhle, tak čtyři si necháme. A možná dva noční běžce. Dobře, tím pádem se nám otevírá možnost k verbování nových jednotek. Dvou katapultů, nebo jednoho katapultu a jednoho děla. Jednoho katapultu a jednoho děla, pravděpodobně uděláme to takhle. Jednoho zlobra ještě bychom mohli dát. Mohli bychom dát dva mihotavý běžce. A mohli bychom určitě dát ještě havěť. Tak. To zatím necháme být takhle. Dobře, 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 dobře. Ty příjmy nám teda klesnou, ale my... Pozbíráním pokladů vydržíme docela dlouho, tam jsem viděl 10 tisíc, tady je 10 tisíc. Tady taky něco málo je. Takže mohli bychom takhle vydržet tímhle stylem. Mohli bychom přežít. A ty kamaráde... Počkej, s tebou jsem hejbal? S tebou jsem hejbal, čeče. OK, dobře. Jsem myslel minulý kolo, že jsem s tebou hejbal. Tak nic. Kvíku. Ty mu taky můžeš něco dát, že? Co bys mu dal? Čo se zbavíme? Nočních běžců? Co kdybychom se zbavili nočních běžců a neverbovali... A nebo jedních klanových krys? Těch kopíníků? Když teďka dostali bonus, ale jo, zbavíme se... Hele, zbavíme se jedních tankolových vrahů, nebo zbavíme, přesuneme je. A kopíníků. Místo nich naverbujeme zde brzy vybudované tohle. Tam je ta obluda.
Tam je ta obluda, ohavno spekelné jámy. A tohle to bych chtěl, kolo z houby tam taky. Kolo z houby by se tam hodilo. Kde to můžu? Ty, to jsou všechny prachy, ale. Sakra. Dobře, kvíku, tak provedeme to. Tohle jsme říkali a tam kolovy vrahy. Tak. Kvík se pohybuje, ano, ano, sem, tak, tak. Kolik má vůbec lojalitu? 2. To jestli se mi zbouří. Ha, to bude vtipný ještě. No nic. Hele. Oh, ale to je jenom tahle provincie. Oh, jenže v téhle provincii budeme brzy verbovat. Nebudeme. To je tady. A ah, sakra, tak nic. Daňová sazba minus 30%. Uvidíme, jak jsme na tom to. Dáme to takhle. Uvidíme příští kolo, jak jsme na tom s příjmem jídla. Investovali jsme do sídla, ale myslím, že bychom měli být plus 1 stále. Takže, no i když vlastně my máme sídlo, takže budeme na nule. Jo. Dobře, nic. To je všechno pro dnešek. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. A my tady provádíme škatulata, po kterých snad zase vyvoláme třetí rituál. Uvidíme, co na nás má počítač přichystáno. Takže my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.